začátek bychom chtěli poděkovat pár lidem. Chceme poděkovat našemu panu učiteli Vojtěchu Novotnému, který nás podporoval i v těch nejnáročnějších momentech a neztratil v nás důvěru. Chceme poděkovat paní koordinátorce Tereze Pospíšilové, díky které jsme měli možnost se do tohoto projektu zapojit. Ale hlavně chceme poděkovat pamětnici Boženě Šalehové, ne paní prababičce, která nám pověděla o svém životě. Teď už se ale přesuneme do místní hospody v roce 1949. Zdar, Karle. Ahoj. Petře. Pojď sem jednou pro Josefa. Je to na mě. Není problém, tady máš Josefa. Ty jsi dneska nějaký štědrej? Co se děje? Hele, mám dva známé, co by potřebovali někde přespat, ale už dlouho hledají vhodné lože. Nenechal bys se u sebe na pár dní? No, mohl bych nechat u sebe ve spíku, ale musel bych to probrat se ženou. Petře, podej mi telefon. Tento příběh bohužel už radostně nepokračoval, ale to už se dozvíte ve videu.